Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho Snow Runneru. Já bych se vydal tentokrát, když už máme konečně náklad v pořádku z té minulé epizody. Tak, tedy s tímhle nákladem teda na tu vykládku, konečně. A zbavíme se teda alespoň něco málo tihel. No a můžeme teda zase pokračovat v úkolech dál. Já to teďko momentálně teda vezu tady s naším Royálkem, kterého jsme zase minule tak nějak malinko... Jej. Patrně. Kterého jsme trošičku hloupě naložili. Ale nakonec teda všecko spravené. Tak nějak jsme to teda doložili, takže je to v pořádku. Akorát já to teď na tu vykládku vezmu tak nějak tu další cestu, protože se mě tady úplně zase nechce šplhat přes ty hory s tím nákladem. Malinko se o ten náklad bojím, přece mi to hodně tihel. Tak, ale tady už teda zatáčáme. Takže v pohodě. Hezky nám to vychází. Lyžiny ani nepoužijeme, ale můžeme si teda potom, když tak převést nějaké auto, tak nějak by to mělo být bez problémů. Akorát, no nevím, jestli bychom to potom zvládli, ale už mě napadlo tady s tímhle pojezdit po mapě a posklízet si vlastně veškeré ty přívěsy, vlečky a všechno možné, co tady mám. Tím, že bych to potom někde zase sundal u prodejny. No vlastně se toho mohl tak nějak v uvozovkách jednoduše zbavit. Trošku práce by s tím bylo, ale já si myslím, že by to teoreticky fakt za to stálo. Já teda nejsem, bo nevím, co na tom jde všechno připnout. Jestli by to třeba zvládlo tu malou terénní cisterničku. Jo, tady trošku opatrnějš. Ale dobré, poskočilo to, takže v klidu aspoň, že tak. Jsem se trošku trabal těch šutráků. Ale vidím, že ještě není konec. Kamený. V pohodě, tam jsem to uhrnul. Hlavně, že to neléce do vzduchu. Tak, dobrý, tak to už bychom snad tady mohli projet bez nějakých větších zatáčení. Přece jenom už je to tady kousíček. Tak, dobrý to je. Tak, zastav a pojďme na to. Správa nákladu. Pojďme to tam lifrovat. Jeden za druhým. Je to tam 6 z 8. Takže luxusek. Tohle tak nějak máme teda. No, já bych se tady teď rád nějakým způsobem vytočil. A zkusím to teda vzít tady takhle. Protože se mě s tím zase opět dýdně znáte, nechce couvat. No a jsem zvědavý, jak se tady s tímto teda z tu vlačku pojede tady přes ty hory. Ale určitě to asi teda odvozím už přímo tady na tomhle. Potřebujeme v podstatě teda 6 míst, je to tak? Je to tak. 2 a 4, jo, 6 míst. Takže bychom to asi už odvezli tady s tímhle. Já jsem chtěl zase teda udělat menší změnu auta. Ale myslím si, že bychom to mohli už tady s tímhle teda odjet. A v dalších epizodkách já mám takový dojem, že už nás teda čeká změna auta, nebo změna auta, no možná i změna auta. Ale každopádně budou se vozit velké klády, takže hold se bude používat zřejmě jak GMC. Derry asi ne, ten zřejmě vypadl z hry, protože nejsem si jistý, jestli bych na něj vůbec umístnil nosič na velké klády. To si fakt nejsou vůbec jistý. Tak
tady trošku opatrnější. Já jsem si tady zapomněl tak nějak odbočit. Takže si to musíme teďkom napravit. No, možná už bych mohl zkusit i ten převod tam dát, ale no, vidím, že mi to moc nepomůže. Takže si trošku podsouvnám a já musím to vzít tady trošku víc bokem. Tak, no, je to přece jenom lepší bez toho pomalejšího, akorát teď se tam zase zadrhnu s tím přívěsem. Ale nakonec dobrá. Asi jsem ho teda solidně omlátil o ten sníh, nebo ten sníh ne, ale o ty hrany tam, o ty hrby. Ale na to kašlo, hlavně že jedeme. Ojojoj, já jsem si to tady chtěl malinko zkrátit přes stromečky. Asi to nebylo úplně teda teďko ten nejlepší nápad. Tak dobré, tady jsem to vytočil. Tady tak tak. Ale jo. Joj, brzdi. V pohodě. Sakra. To není v pohodě. Ale dobré, kolo ještě drží, takže to odnesli jenom tlumiče naštěstí. Kolo vypadá, že není pichlé, takže aspoň že tak, teď jsem tomu dal. Ojojoj. Nakonec to dopadne tak, že ještě budu muset měnit auto. Ne, že bych chtěl, ale budu muset. Tak jo, já si myslím, že teda můžeme zase frčet zpátky na skladiště. No a zkusíme tam teda nějak ubrat ty zbytky. Tak, počkat, já se ještě pro jistotu podívám. Jestli náhodou nemám někde už naložíno. Protože já jsem schopný to mít někde naložené, ani o tom pořádně nevědět. A tady vezmeme kolik karga? Tady máme 4 místa jenom. Takže to není dobré. To není dobré, ale mohl bych s tímhle vzít 4 betonové panely. Jo, trošku si to, no ne zjednodušíme, rozhodně ne. Ale prostě to uděláme malinko jináč. Změna plánu. Royal si postojí. Já tady s tímhle zajedu pro betonové desky, protože jsem tam tak nějak jakoby nejblíž s tímhle autem. A nabral bych tady teda betonovky, brzdi, nabral bych tady betonovky, no a z GMC bych asi mohl skočit pro ty zbylé tíhly. To si myslím, že by šlo, to by nemuselo být zastat úplně problém. No a holce teda projedeme ve dvou autíčkách, jenom teda moc si nejsem jistý tím GMCčkem. To auto přijde jakési vratké, když jsem ho dal zvýšit. Tak, zastav. Práva nákladu. Betonové desky. Nalifruj to tam. Fakt jsou tam oboje dvoje. Aha, takže toto je trošku zrada. Takže já jsem stejně budu muset jet. No jo, no. Já jsem vlastně zase zapomněl. Co jsem objevil. Kde je tady cisterna? Jsem ani nevěděl. Takže já jsem zapomněl, že toto jsou ty dlouhé svině. No. Takže co teď? No, asi je Royal zase v provozu. Nakonec teda tímhle odjedeme dvoje panely a s Royalem budeme muset vzít ten zbytek, což jsou dvoje panely na vlečku, tam mám místo na 4 kusy, no a cihličky teda půjdu asi na auto.
Jináč nevím, jak bych to jinak vyřešil, protože na GMC, bohužel, jelikož tam mám tu ruku, tak já za to paprčo už nedám nic, co se týká vlečky. Takže to je smolí. To teďka on takhle vlastně udělat budu muset, no, ať chcou nebo nechcou. No jo. Člověk míní, hra mění. Ale nevadí, tak se projezdíme trošičku více, no. Tačej, dobrý. Tak a můžeme zase pomalinky teda frčet. Takže jo, já si objedu asi na druhou mapku. Vezmu si Royala na naložení, protože on mě tam stejně momentálně zavazal, protože jsem ho tam tak odhodil, že to není úplně nejlepší. Tak, zastav, já se jenom podívám, zda jedu dobře. Potřebujeme jet na Bílé údolí. Takže já to stejně musím objet celé. Ať chci nebo ne. Takže jedem. Za chvilinku bude tma. Když jsem začínal, byla tam takový dojem něco kolem jedné hodiny. Po jedné hodině. Takže za chvilinku nám asi začne zapadat Oscar. Ale viděl bych to tak, že si potom asi změníme zase režim na 6 ráno, protože mi se tady v té noční úplně jezdit nechce. V noční krajině. Kurňa, to je strašná dýmovnice, ten Ang. Z toho by zelení neměli radost. To by mě Greta hnala. No, ale každopádně máme tady teda rozhodně i větší dýmovnice. Tím myslím třeba toho Mastodona. Ten nám nastartuje a černý oblak z obou dvou stran. Tak, parádička, tady už to snad nějak běru. Snad se tady vyškrábu. Vypadá to, že jo. Naštěstí jsem se aspoň malinko rozjel. Jo, ale tady se tomu moc nechce teda. Prokluzuje to potvora, no. Hold mám kola prostě do terénu, ne úplně tak nějak nasilný. Takže to jde docela znát. A já tak přemýšlám, že já bych si měl dotankovat. Zcela určitě bych si dotankovat měl. Takže si to tady teďkom švihnu ještě na tu benzinu, protože tahle nádrž je fakt strašně malá. No a já na něj nemám možnost hodit nějakou zahrádku nebo cokoliv, co by mě nějakým způsobem pomohlo. Takže benzina je přítel. Nafta ještě větší. Ale v pohodičce. No i stromeček. A již teď se dívám, že by mě to i vyšlo, ale pro jistotku reč couvlu, protože bych nechtěl dopadnout jak s tím Royalem. U něho bych možná teď i docela ocenil, kdybych potkal někde nějaký údržbářský přívěs. Tak, tady bychom se teďkom teda měli asi vyškrábat nahoru. No, mám takový dojem, že jo. No a tady teďkom už by měla být asi hen za zatáčku hned. Tak. By tam mělo být point a tunel z tohohle ostrova. A je to tak. Takže jo, jdeme na druhou mapku. Tak ještě kousek. Tak pohoda, to jsme si docela dali.
teď jsou teda zvědavý, jak si dám průjezd vedle GMC. A nakonec v pohodě. Trošku jsem se bál, že ho tady oškrábu. Ale je to dobrý. No, já bych mohl Anka odstavit tady za tím mostem, jak jsme tady vlastně nechávali našeho Royálka. A pokračovat budeme teda zase chvilinku s Royálem. Tak, zastav. To jsem nezastavil úplně nejlíp. No, nechám to takto a snad toho nebudu litovat. Tak. Royálek, ten je hned zaparkovaný tuto. Takže jo, teďkom s Royálem teda zafrčíme zase naložit. Ale jo, tady se s tím vytočím, naštěstí je to tady docela obrovské. Paráda, jedem. Luxusek. No, přemýšlám. Já si tu vlečku asi zcela určitě odpojím. To nemá smysl tam podle mě úplně táhnout. Na tu nakládku na cihly. Takže tu bych si tady asi u mostu nebo před mostem odložil. Zajel bych si naložit cihlu. A frčeli bychom dál. Já se ještě podívám, zda by se ta cihla nedala naložit i někde jinde. Ale já mám takový dojem, že zrovna ta cihla fakt nešla, protože je to prostě fakt jediná nakládka. Tady ta cihelnička. Nebo to skladiště cihlové. Takže to tam asi teda stejně budu muset prostě zajet. Tady na té benzíně by asi nebyl opravný point, že? No, asi ne. Tak, zastav. Načepujem. No, frčíme teda k tomu mostíku. Já si tam teda odložím ten přívěz a zajedu si tam na solo. Ještě mě napadlo, že bych tam zajel GMCčkem a zase to, a to už by bylo fakt extrémně složité a úplně zbytečné. Že bych si naložil GMCčku a přeskládal to tady na tohle auto, ale to asi fakt nemá úplně smysl. Tak já tady zkusím odpojit ten přívěz. Z kopce jsem ho ještě nevypínal, jsem zvědavý, jestli mě tak náhodou neodjede. Ne, drží, je to dobré. Takže jo, jedeme teda dolů. Snad se tady nějak neskutálám. Je to takový docela ohavný kousek. Hlavně nenamlátit ty kola ještě víc, to odpružení, protože už jsme skoro v půlce, to není vůbec dobrá. Za chvilinku vidím, že mě bude plandat kolo, že bude prázdná. Ještě nějaké ze dva takové lepší, nebo jeden lepší, ze dva menší nárazy. Já myslím, že jsme hotoví, že jsme po řešení. Tak, paráda, jsme tady. Tak. Já se sem teda cvrknu pro tu cihlu. Zastav. Cihliska. Na auto. Kam jinam, že jo? Tak, paráda. Takže si sem teda najedeme. Zapni světlisko. No, frčíme. Frčíme si pro vlečku. Tak, počíkni. Dobrý. A můžeme jet. Zase večer, začalo nám tady nádherně sněžit. Tak opatrně. Tady máme jeden říční závod. Tady potom nahoře. Oj. Tady nahoře máme druhý závod.
že tam musím vjet tou strouhou nahoru a tady v tom říčním tak musím zase švihat ve vodě a to je myslím pozbírat bedny, tam kolem nějakých beden musím projet. Malinko jsem už přemýšlel, co bych si na to zvolil za vůz, za auto, ale popravdě fakt nevím. Pravdě fakt nevím. Teď ani nevím, jak se otočím. Já se asi vyjedu tady nahoru a otočím se tady. No, to bude možná i jednodušší. Tak, tady máme cesty dost. To je v pohodě. To mohlo být. Tíže jo. Tak, dobrý. Tak, pichni tam zpátečku a jdem. Tyjo, trefím se tam takhle. Takže vůbec netuším, protože ani nevím, jak jsou daleko. To asi úplně neprojde, ale jako byl jsem na tom dobře. Tak, zastav. Připojit. Jsme daleko. Pojď. Paráda. No a jdeme teda změnit ten čas. Já si dám tu šestou raní. A frčíme teda. Frčíme pro ty betonovky. To je asi už to jediné, co nám tady chybí ke štěstí. No a potom to tam ještě teda zavést, no. A to už si myslím, že bude to nejmenší, takže jedem. No a jinak uvidíme se asi u těch betonovek, protože tady už tu cestu znáte a přece jenom je to taková, já nevím, nezáživná, jezdit to stokrát. Takže jdeme na to. Jsme tady, tentokrát jsem to trošku vytočil z inčí strany. A betonové desky čtyřikrát. A na přívěs dvakrát. Tak máme zavázáno. A můžeme teda pomalinky jet. Cesta daleká. Ale myslím si, že to bude v pohodě. Tak. Ráda. No já si myslím, že to teda... No já si myslím, že to teda asi můžeme pomalinky aj skočit. Skočit za most. Protože, jak říkám, tuhle cestu znáte už na 100 000krát. Už si ji celou pamatujete a dokonce se vám o ní aspoň bez tak aj v noci zdá. Když to nejste vy, to asi jenom mě, ale to je jedno. Takže vám nechci dělat noční můry, můžete to takhle brát. No, ale teď je to teda zajímavé. Že by se tomu dvakrát chtělo, to se říct si nedá. Asi jsem přetížený. A jo, to jsem teď úplně čekal. Zastaví mě kámen. Mazec. Tvoje to proklozuje a stejně jedu dozadu. Pojď, zaber.
to je jako fakt kvůli jednomu šutru, který budeme dělat tady takové věci. Tak, dobrý to je. Už jsem to přejel. Takže aspoň, že tak. Jsem nečekal, že toto bude taková zajímavá cesta. Ale jsme nahoře. Je to dobré. Chvilku jsem si říkal, jestli mám vůbec zaplet to AVDčko. Trošičku jsem i znejistil, když jsem viděl, jak se tomu nechce. Ale dobrý. Takže jo, já frčím a uvidíme se nad tím mostem. Takže já se tady nějak proplížím kolem GMC, ať ho moc nepocuchám. A mohli bychom si teoreticky možná, ale ne, to asi fakt dělat nebudem, že bych si připojil Anka za sebe, ale no nevím, asi tohle by byla fakt dobrá volba. Každopádně vypni motora. Vyměnit auto. No a já si myslím, že zase půjdeme chvilinku aspoň provětrat. Provětrat tady našeho Anka. Hezky tam pěkně zajedem. Odevzdáme. A vůbec nevím, kam ho pichnu a kde ho schovám. Ale nevím, čivěče nevím, ale asi ho tam nechám, no jako tož to teďko nemá úplně smysl to se s ním jet. Ale stejně s ním do té garáže jet budu muset, protože budu muset prodat tady tento potom návěs, tento přívěs. Takže si říkám, že bych to s ním zkusil vzít tady horem. Ne, projedem se. Já se bojím. Ono by mě to za to fakt nestálo. Jakože sice tady teda mám auto. Mám tady to GMCčko. Ale jako zas asi se nebojím ani tak toho, že bych to vysypal, jak spíš, jak dlouho bych tam přes ty kopce jel. Takže to vezmeme asi jej po normální cestičce. A aspoň vidím, že budu muset dávat hodně velký pozor na šutříčky. Sice to je poškození za jedna. To už bych s tím Royálem nějak přežil, když je tak zřízený, jak je. No ale aspoň vím, kde mám jet pomalejš. Já si to stejně pamatovat nebudu. A kdy si mám prostě dávat pozor. Tak, parádička, tady už se snad nějak vyškrábu, ale tady byly teďkom ty hnusné šutráky. Nevím kde, jsi tady až vedle již, nebo dál. No, tady už to začíná. Tady už to začíná, takže nefrčet moc rychle.
Tak a tady máme ten hnus velký, ne? Jo, tady to je. Tady je to ta fiskála. Tak, snad ju nechytnu. Ale na parádička, hezky jsem to projel. Ani jsem nezavadil. Tak, udřeč si a jedem. Doufám, že se mi podaří ty šutry aspoň trošku odklidit. Tak, dobrý. Mě totiž naskákali zase zpátky, když jsem cestoval mezi mapama. To už tak bývá zvykem. Tak, dobrý, ještě, že tady mám tu cisterničku, ta se bude nakonec ještě i docela hodit. Tak, zpráva nákladu. Betonové desky, je to tam. No a už toho víceméně ani tolik nemáme. Takže je to takové... Takové je docela v pohodě. Tak, zober. Musím tě tady trošičku odklidit. Tak, to stačí. Zastav. Jdeme teda zase přehupsnout. No a můžeme frčet. Poslední auto, poslední dodávka. Poslední věci. A nákladu apokalypsu druhou část, která mě teda přijde jakási strašně jednoduchá. Tak budeme mít hotovou. Co víc si přát? A už nám tam těch úkolů teda fakt moc nezbývá, ale říkal jsem si, nevím, buď až to všechno nedělám, tak bych si slavnostně udělal brzdí. Brzdí! OK. A to se vyplatí. Tak jo? No, dobrý. Jediná velká výhoda, že tady mám tady tohle. Tak jdeme na to. Bohužel, kalamita se stala. Neštěstíčko. Takže si ale už poradíme. To bude v pohodě. Přijde stáhnu, to bude asi tak nějak to nejmenší. Akorát se bojím, aby mě potom nezavazal. Tak. Hlavně, aby se nepřevrátil tady s tímto, dřív než tam dojedu. To už by potom bylo fakt všecko, víte kde. Tam, kde sluníčko nedosvítí. Tak. Ale jo, dobrý, aspoň, že tady to auto mám, teď to zase není taková kalamita. Mohlo být i hůř. Ještě, že to tady mám nachystaná. No, jaj. Jaj. Tak, zastav. Jaj. To já nevěru, nebo co? To je teďkom celkem na prd. Tože... Já budu muset naskládat úplně celý náklad. A mám fakt normálně... Brzdí, co blbneš? Já mám normálně z toho chutí si to jít naložit všecko znovu. Tak teď ještě zjistím, že jeho nehodím na kola a bude to pořešeno. Pojď. Ne? To zvládneš. No
nezvládneš, ale to mohl bys. A ta ruka mě asi nepomůže, že? Že bych ho jako tak nějak zkusil potáhat. To bude ještě veselé. No, ok. Já si teďkom teda malinko popojedu. A já vyzkouším i tu ruku. Proč ne? Aktivovat kotvu. Pojďme na to teda. Absolutně ale netuším. To je bomba, tyjo, já ho nehodím ani na ty kola. Takže, změna plánu. Spravit jeřáb. Výborně, to jsem chtěl úplně. Já se tady teď budu muset nějak prodřít. Doufám, že se mi to podaří. No a budu ho muset otočit tady takhle. Tak, teď mě ještě skočí vedle a bude to pořešená. Stůj už. Tak, vymír auto. Může být, skočíme teda do reálka. No a já si teda můžu jít hrát, za chvilinku zjistím, že... Chvilinku zjistím, že vlastně ty panely tady tu malou ručku ani nezvednou a bude to pořešené. Tak zastavte, to by mohlo stačit. A vyměnit auto. Hodíme tam první tady ty prcky. To bude docela v pohodě, bych řekl. Tak. Jen tak jo, jdeme na to. Aktivovat kotvu. Vezmeme první ten zádu. A jedem. Tak, paráda. No, ještě bys to mohl aj trošičku zvednout. Co ty na to? Tak, dobrý. Jako se to protočí, posunout sem. Dobré, to bylo docela v pohodě. Tak, zvedaj to, zvedaj to. To se docela dá. Trošku to teda ještě zvedni, já si to musím přetočit. Ono se to přetáčí vždycky strašně pomalinky. Tak, dobrý. Já si myslím, že to teda můžeme spustit, odepni to. Tak, a jedna věc by byla. Takže dobré. Aktivovat kotvu. A já se teda jdu nějak zkusit naštelovat vedle. Co zvědavý, jak to teďkom dopadne tady s těma betonovýma. To bych řekl, že těm se teda fakt chtět nebude, ale... Třeba se mýlím, třeba to bude dobré.
zaber dozadu. My tady stojíme ještě k tomu z kopečka. Taky není úplně ideální. Aktivuj kotvu. Tak, jdeme na to. Do reálku zabalit náklad. Pojedem dozadu, připojíme si tu vlečku, vlečkovatou. A zabalit kargo, zabalit kargo. Jo, super, všechno se nám to poskládalo, takže můžeme pomalinky jet. Tentokrát, když říkám pomalinky, tak už fakt myslím pomalinky. Žádný pohled z kabiny, hlavně z kopce. Už bych tam teda fakt docela rád opravdu dojel. Tím pádem já teda jedu. No a jdeme si teda konečně dokončit tu epizodu. Na kládku a trošku zinkasovat penízky. A já jsem se zase rozjel k hovadu. Se mnou to fakt dobře nedopadne. Neponaučitelný prostě. Tak pojď. No a to jsem se s tím, že jsem přepínal čas, tak jsem se s tím vlastně drbal, dá se říct, celý den, protože teď už vidím, že zase zapadá slunko. Kdo máme co dělat, aby jsme to stihli teda vůbec do večera. Ale tak to už tam dojedeme, jakože už bude tmno, no ale zase jsme se s tím drbali v podstatě celý den. To už jsem se fakt dlouho takto pěkně nevykosil. A to teda bych řekl, že bylo fakt ukázkové. Tak opatrně. Hlavně ať už tam dojedeme, ať toho rojala víc nezničím. To ještě teda můžu být rád, že jak byl na boku, tak vlastně neschytal žádná extra poškození. Opatrně tady trošku. Tady je ten ohavný kámen. Hlavně daleko od svodidel. Ať to zase neschytají kola.
A jo, dobrý. To už se tady snad nějak vyškrábu. A už ten sklad pomáli vidím. Tak je to dobré. Zvládli jsme to. Tak, patrně tady. A jsme tu. Rychle se zbavit nákladu a pryč z této mapy. Už to úplně vidím, že mě to zase hodí úkol, abych se dovezl sem do toho skladiště. Tak jsme tady. Paráda. Jdeme to tam teda naházet. Poslední betonová deska. A je to tam. Nákladu apokalypsa za skoro 19 000. 1800 expíčků. Luxusek. Pní motor. A já se jdu ještě podívat. Co tu teda máme dál? Máme tu pokoj nahoře. Střední klády. Daleko předaleko. Střední a dlouhé klády. A kácení u letiště, jak napovídá již název, střední a dlouhé klády. No, bude to otrava s tím jezdit, ale aspoň za to jsou docela pěkné peníze, když už nic. A hlavně, jak říkám, no, budeme mít hotovo, takže teďko může nás čekat v podstatě pro mě to nejhorší, protože je to fakt strašného ježděního. No ale... Je tady terén cisterna, skoro plná. Ale... Aspoň si to teda nějakým způsobem hlavně dokončíme. Já se ještě chci podívat, zda bych tady nenašel... nějakou prodejnu, ale co nejbližší tady tomuhle. A to je až tady, takže to mě asi nepomůže, to už se můžu zrovna vrátit klidně i domů. To asi nemá úplně smysl. A tady koukám, že máme... No, tady máme zrovna ty střední a tohle klády. Takže zcela určitě pofrčíme asi do garáže. Já si tady poprodávám přívěsy. A... budeme udělat přestavbu aut. Takže jo, já si myslím, že... máme hotovo. Na příští epizodku se máme na co těšit. No a příští teda budeme tak nějak zase pokračovat. A takže já vám děkuju za sledování. Děkuju za podporu. No a budu se těšit na další epizodku. Mějte se krásně a nazdar.